dlouho jsem teďka nepřidával žádný video. Když jsem se zamyslel nad tím, o čem by mohlo být, tak mě napadlo, že bych mohl natočit nějakou krátkou takovouhle zprávu o tom, co mě vlastně přivedlo k těmhle těm věcem, k bushcraftu a podobným aktivitám přírodním. A pro lidi, co mě znají, tak jim je jasný, že to pocházelo od nějakých knížek, protože já čtu opravdu hodně. Udělal jsem si takovou jakoby rešerši a našel jsem 3 knížky, které mě v tomhletom ohledu ovlivnily asi ze všeho nejvíc. První z nich je vůbec takový můj první dotek tady té tématiky. Je to knížka od Jaroslava Pavlíčka, která se jmenuje Člověk v drsné přírodě. Pochází už vlastně z nějakého roku, mám pocit, 75 nebo něco podobného. Je to nějaká novější edice. A je to knížka, která mě opravdu, když jsem se nad tím zpětně zamyslel, přivedla k tomuhle všemu, co do téhle doby dělám jako ve svém volném čase. Zajímavý na ní je jednak její autor, o tom si určitě zjistěte víc, protože to je člověk, který se podílal například na tom, že v Antarktidě spolupracoval při zakládání první české stanice, kterou víceméně postavil z odpadků jiných expedic. A ta knížka je zajímavá hlavně taky dobou svého vzniku, kdy ještě zdaleka nebyly tyhle ty dneska takzvaně outdoorové věci na takové úrovni, jako je máme dneska. A pokud jste chtěli kvalitní batoh, spacák nebo šustákovou bundu, tak vám většinou nezbývalo, než si ji vyrobit. Takže v téhle tý knížce, která je dneska už opravdu taková, skoro by se dalo říct anachronická, je spousta nápadů na to, jak si správně ušít stán, jak se dá udělat dobrý, lehký batoh, jak si upravovat horolezecké vybavení. Musí se na to člověk samozřejmě dívat poplatně době svého vzniku, protože v té době se horolezecké karabiny pilovaly z duralu. Pamatuju si, jak se šily sedáky z požárních hadic a dělaly se takovéhle věci. Ale spousta věcí tady v té knížce je platná pořád do dneška a myslím si, že to je výborný pramen a rozhodně aspoň z historického hlediska je zajímavý tuhle knížku si prostudovat. Jaroslav Pavlíček, Člověk v drsné přírodě. Další knížkou, tu asi všichni, kdo se touhle tematikou zaobíráte, znáte, je tady ta Weissmanova kniha SAS Příručka, jak přežít. Ta se ke mně dostala zhruba někdy před 15 lety, kolem roku 2000. Zase ta knížka má svoje specifika, myslím si, že je hodně obsáhlá. Je poměrně hodně zaměřená takovým tím militaristickým vojenským směrem. Konec konců ten autor taky je nějaký činovník vlastně právě britských výsadkářů, takže je to hodně ovlivněný tím jeho vlastně povoláním nebo posláním. Nicméně je tam obrovská spousta šikovných věcí, které jsou tak jako obecně platné, různé návody a tak dále, výroba přístřešků, různých pastí, poměrně zajímavá část o jedlejch rostlinách, zvířatech a tak dále. Myslím si, že to je taková klíčová knížka, samozřejmě ne všechno v ní je nějakým způsobem 100% a taky tam časem najdete spoustu chyb. Ale určitě tam je taky spousta hodně cenných informací. Tadyhle tu knihu, tu bych určitě taky doporučil k přečtení každému, kdo se zajímá o tohle téma. No a tou třetí publikací, kterou jsem dneska přinesl, je možná i zajímavý, jak to vlastně postupuje z hlediska nějakého vývoje. Už ji nemám ani v papírové formě, je hodně těžko k sehnání a mám ji teda staženou z internetu. A je to knížka, kterou čtu teďka v poslední době, dá se říct, že vlastně teď právě od Morse Kochanského. Je to takový opravdu pravověrný bushcraft, knížka, která je rozdělená na kapitoly o noži, o sekeře, o pile, přístřešky, oheň a tak dále. A je to opravdu takový ty základy přežití v, řekněme, těch severských lesích nebo lesích Severní Ameriky, které se v mnoha případech dost podobají některým oblastem třeba České republiky. Takže tohle je takovej návrat ke kořenům. Shodou okolností ten Morse Kochanský nebo Morse Kochanský, jak to někdo vyslovuje, je taky jeden z lidí, který vlastně se zasloužil o popularizaci tady toho tématu.
a jeden z prvních, který o tomhle natáčel třeba nějaký filmový televizní dokumenty. Takže pokud chcete další zajímavou knížku, tak jako třetí tady k tomu vypichuju. V originále se to jmenuje Northern Bushcraft, jako Bushcraft na severu, severní Bushcraft od Morse Kochanského. Pohledáte chvíli a Pirátská zátoka vám určitě tuhle publikaci poskytne. Takže takhle krátce tři zajímavé knihy, které si myslím, že jsou klíčové pro tuhletu zálibu.